krátkém váhání. Máme tady borce z Mostu do rohu červeného, Jiří Jaroš! A jeho soupeřem bude domácí borec, nastupující za Patron Boxing, borec, který za několik málo sekund nastoupí do rohu modrého. 22-letý, 164 cm vysoký, 63,5 kg vážící zástupce Pablo Boxing Gymu pod trenérem Martinem Bajnarem, borec, který má 4 výhry a 4 prohry. Roh modrý, Mike Easy! So I'm going to Ghana. Mit Kummer, Pomo, Shake, Yo, Bamba, Big Pomo, Gaza, Offbeat, Becher, Fee, Dollar, Dollar, komm, trink, Becher, Tequila, Azul, komm, gib mein Glas. International, guck mal, Baby, Geld, geht dir direkt durch Stadt, auch ein Präsident, recht durch mein Talent, Logo, Digga, Dead, Motherfucker, Flow, Fee, Gascha. Mit Kummer, Pomo, Shake, Yo, Bamba, a máme ho tady, dámy a pánové, roh modrý, Mike Uzi! Takže v této chvíli už nic nebrání tomu, aby jsme mohli zahájit tento gala večer prvním kolem tohoto čtyřkolového duelu v rohu červeném Jiří Jaroš, v rohu modrém Mike Juřík. Jak řekl Matouš Raimond, startujeme na gala večery tady u komentátorského kusíku, kává Tondel Verda a dneska mám tady parťáka, takové netradiční Artura Tryčka. Ahoj, Arture. Těšíš se? Je to tvoje premiéra, taková komentátorská? Ale první zápas, jestli se nepletu, plzeňskej, Mike Juřík a proti němu Jirka Jaroš. Čekám pořádnou štípanou, protože oba dva jsou hodně bezhlaví, když to řeknu takhle, takže máme se na co těšit. První kolo, lehká veltrová váha, nebo super lehká, jak chcem. Po to Michael se hodně čeká, tak jsem zvědavej. Plzeňák a hodně lidí ho tady podpoří, takže uvidíme. Na začátek hodně vyčkávaná. Jirka Jaroš v otočeném gardu. Což samozřejmě ne vždycky je příjemný a Mike je prcek, takže nebude to mít jednoduchý, ale je vidět, že to je taková očukávaná. Musím říct, že se mi to tady líbí. Je to mi sice malá hala, ale je tady vlastně plno hned od začátku. Což je paráda. Je tady narváno, je to vyprodané, tuším i. Tak ty můžeš posoudit, jsi místní, takže... Já jsem tady byl ráno zrovna. Jo? Jsem byl ve službě teda, ale byl jsem se podívat ráno. To se tady teprve všechno stavilo a je tady opravdu narváno. Tak doufám, že si užijeme parádní zápasy. Karta vypadá zajímavě. Tomu se ještě dostaneme. Hezky pod rukou se dostal Mike na Jaroše. Předpokládám, že tvůj favorit i pro celý gala večer je naprosto jasný a je v tom posledním zápase. No přesně tak, a tvůj? Bez komentáře, nebo by to bylo na zápas už tady mezi náma. Dobře. Dneska zadní od Jirky. Mike se snaží zkracovat hodně tím předním hákem, došáhl. Vzhledem na Mikeovu jakoby, minulost grapplingovou a judistickou, tak je vidět, že mu je vlastně jedno, jestli stojí v klasickém nebo v otočeném gardu, hodně to střídá. Což zároveň Jirkovi dělá trošku problémy. Jde do toho tvrdě, pěkně, jde do toho tvrdě. To je ono, to jsem přesně čekal od ní, že takhle to bude nějak vypadat prostě. Pěkně. To je ono. První počítání dnešního zápasu. Je to prostě Plzeň nějaká umí. Většinou to tak bývá, hlavně v českých hruzích a vlastně obecně ve světě, v Evropě, že když jsi na domácí půdě, tak se chceš přivést to nejlépe. A vyburce ti samozřejmě. Slyšíme to v duchových mikrofonech. No a tohle je na ukončení, protože Jirka Jaroš je hodně neaktivní. Uvidíme, jak se tomu postaví rozhodčí, no zatím to asi chce nechat, aby to nebylo takhle rychlý.
Oba kluky zná samozřejmě, takže to nechává, ale tohle udělat boxer v zahraničí, tak už je konec, protože tam to bylo vlastně bez jakýkoliv odezvy, bez jakýkoliv obrany. Aktivita nula. Tak. Určitě. Tak tam vletěl ten hák, ale Mike si ho dobře polídal, teď hodně stláčení Jaroše do provazu. Už jim ukazuje, no, že Mike stlačí a se mu to nelíbí. Na druhou stranu, on sám se je dobrovolně do nich klesedá, takže nemůže se mu zdivit. První kolo jasně, pro Mike už říkal takový pomalejší, vlažnější začátek, ale pak nebylo o čem. Takže dámy a pánové, první radost. Kolo je za námi tohoto zahajovacího duelu. Jak jsem zmiňoval, v rohu modré Mike Uzi první ruky, že jo? Rohu černé Jiří Jaroš. Já myslím, že večer bude ještě gradovat a z vaší strany atmosféra je zatím vynikající. Naproti u Majka Pavel Show, takže třeba asi říkat, kdo to je, takže určitě to bude. Která ta plzeňská škola bude dneska lepší, trenérská? Já si myslím, že zatím je to jednostranný, ale uvidíme, že je to. Jirka začal dobře na ten distanc, ale neudržel to přesně. Povolil a myslím si, že může být trošku i ráza rozhodčího, protože opravdu jsem čekal, že to ukončí. Byť by to bylo zbytečně předčasně, ale ve chvíli, kdy boxer není aktivní, stojí jenom ve dvojáku, tak se nemůže nikdy divit. Jdeme do druhého kola. Myslím si, že Mike půjde po ukončení. Já si taky myslím, a tu podporu tady má velikou, to slyšíte i vy, že tady lidi opravdu skandují jeho jméno a si rádi by, aby to ukončil co nejdřív. Si hodně věří. Boxer ví, jestli soupeř ukáže už ho ohrozit, vlastně poznáš vlastně na začátku tu sílu úderu a pak už uvidíš. No, myslím si, že od Jirky to je trošku přehraný. Na to, že pak nebyl schopen ani jeden z těch úderů trefit, ale tak zase na druhou stranu první zápas, proč to nenahecovat trošku. Max se vám pěkně chytnul a už sází. Znova je Jirka hodně neaktivní. Vlastně až tam sedí v těch provazech a tohle. Možná by tam Mike mohl zkusit nějaký spodek. Ty žebra. Všechno to tlačí přes hlavu. Se soupeře rozbít. Vyčkávaná. Tak i ten Jirka se teď snaží nějakou tu aktivitou překvapit. Byl takový interval na boxovacím pytli, 20 vteřinový. Myslím si, že se blížíme k dalšímu. A už tam zkouší ty spotky. U žebra. Krásný zrak. Myslím si, že od rozhodčího trošku chybka, že Jirkovi neřekne, že prostě jako sedě na provazech se nemá. Já si myslím, že asi to chce nechat, no, protože v tuhle chvíli, kdy Mike má asi silovou převahu, tak by to ukončoval každou chvilku a myslím si, že asi opravdu je chce nechat bod si znat. Nebo rozumím, tam, rozumím. Nebo druhý. A nebo i druhý. Provazy tam nejsou od toho, aby si seděl. Jsme zase v rohu, tak uvidíme, co převedou kuci. A je to vlastně to tež. Myslím si, že Jirka odchází kondičně, hodně. Na druhou stranu Mike tam zatím nevyslal žádný úder, který byl vyloženě soupeřem otřás. Jako síla v těch úderech je, ale bohužel všechno do krytu. Takže přesně jak říkáš, no. A to ještě půl minutky. Čas. No, Jirkovi se už moc boxovat nechce. Čeká si se Mike unaví. Teď tam ale hodil hezký spodek Jirka, ale opět... A Mike to bude mít blízko do rohu na přestávku. Vyprovodí soupeře a posadí se. Nepůjde daleko. Ideální záležitost takhle jako na závěr kola. Si to hodí do svého rohu a mít klid. Jak už říkal Matouš Rejmu, čeká na celkem 13 zápasů. Poslední dva budou, si myslím, vyhecovaný. Ne ani tak vůči soupeřům, který potkají oba dva.
Lukáš Fajka, Vence Pejsar v ringu, ale vlastně navzájem při sobě, takže kluci se nemají moc rádi. Zase jsem viděl u Vence Pejsara na Instagramu, že tam trošku ze srandy, že jsou kamarádi, šoukali tam do sebe, další děl, že mu jí chce dát. Myslím, že to bude vyhrocený asi ke konci, jsem sám zvědavý, jak to bude probíhat. Každopádně, když říkáš ty, ještě spousta zápasů před náma. Já jsem kromě návratu, nemůžu to jméno najít. Lukáše Hudlera, jsem zvědavý na něj, jsem zvědavý na Zoltyho Husera, na návrat vlastně po tom posledním zápase o titul, který mu bohužel v Anglii nevyšel, nebo v Irsku. To stejně vlastně platí pro Miloše Beránka, který taky ukusil svoji první profesionální prohru. A hodně mě zajímá Bulhar. Bulharský soupeř nebo boxer Petar Belberov, protože to je velmi zkušený amatér. Dvakrát byl jeden zápas od olympiády, jak v roce 2012, teda 2016, tak v roce 2021. Takže na to jsem velmi zvědavý, protože to čeká profesionální debut na českém půdě. Tak to bylo hodně zajímavý. A soupeře má zkušenýho, ne úplně typ, který by skákal šipky v prvním kole, tak třeba se dočkáme zajímavé štípané v těžké váze. Teď ale první minuta třetího kola mezi Majkem Juříkem a Jirkou Jarošem. Víceméně to samé, co jsme viděli v kole druhém. Souhlasím, je vidět, že ten Jirka si teď trošku věří, oťukává, zkouší, ale myslím si, že Já myslím, že unavený už jsou trošku oba. Hmm. Přece jenom Mike se tam hodně vyházel těma intervalama. Tady v rozích teď vlastně, tady je další. A teď už to vyšlo. Přesně tak. Myslím, jestli Jirka spadl únavou nebo opravdu úderem. Ale trefil to dobře a podle mě konec. Končíme. Hmm. Ta otázka od Pepy je jasná a odpověď také. Rozumím. Takže TKO, první kolo, třetí kolo, první zápase. Mike podobný výsledek určitě potřeboval, protože naposledy prohrál s Honzou Varšálkem. Zase zpět na první duel je za námi, jakmile to půjde, poprosím oba borce do středu ringu, abychom vyhlásili prvního dnešního vítěze. Že pokud vyhrává, tak vyhrává před limitem. Gala večera, který nese název Drink, gala večera v souboji dvou organizací Patron Boxing a organizace Tohle je box. Na vyhlášení souboje a pak hned druhej. Zajímavý návrat. Takže ještě nám tady chybí ten nejdůležitější. Vítězem se, dámy a pánové, stává borec z modrého rohu Mike Lizzy. Takže ještě společná fotografie, poprosím borce, krásné lidi, to znamená Marcel brzo koupil a zbytek a já půjdu stranou samozřejmě tím pádem. Ano, borec z rohu červeného i přes prohru si tento duel užívá.